V 18 letech jsem se poprvé setkal s touto činností, kdy paní Poljaková přišla dělat prezentaci mojí mamince. Ta prezentace byla neskutečně dlouhá, to trvalo 5 hodin. A jedna věc mě zaujala. Zaujala mě to, že tady je příležitost něco dosáhnout. A tak jak každý 18letý člověk, 20letý, 25letý, má takhle roztažené ruce a víte, co chce? Vzpomeňte si, když vám bylo 18, 20, 25. Každý chce něco dosáhnout. Každý chce vydělat peníze. Každý chce dokázat i těm rodičům, že zvládne víc, než zvládli oni. A já jsem stejně takto měl roztažené ruce a říkal jsem si, tak tady něco vybuduju. Uvědomil jsem si, že opravdu být v zaměstnání není cesta k finanční nezávislosti. Takže paradoxně ten tatínek, když mě řekl, běž z domu nebo si najdi práci, tak pro mě udělal tu největší službu, kterou mohl. Donutil mě jít někam dělat, kde jsem si řekl, tyjo, tak tohle není cesta. Sem tam můj syn pták, kterému je 17 let, on si bere u nás na ranči brigádu a on mě říká, tyjo, tačko, proč mě platíš jenom 50 korun na hodinu, není to nějak málo? A já mu říkám, no právě proto, aby si uvědomil, že tímto způsobem nezbohatneš. Kdybych ti platil 100 nebo 200, totiž tak taky nezbohatneš. Ale neuvědomil by si to tak rychle. Peníze jsou produkt. Kdo začne rozumět penězům, tak zjistí, že je to produkt. Ty se ho najednou začnou držet, ty se na něho najednou začnou nabalovat. Když tomu zapojí vhodný systém, který je nastavený na pasivní příjem a finanční nezávislost, tak se to zrychluje. Protože ty peníze jsou produkt. Každopádně, pokud chcete vytvořit velkou obchodní síť, tak je v prvé řadě důležité si uvědomit to, že to nevybuduje nikdo za vás. Ta představa toho, že přijdu na základní seminář, přivedu 5 základních seminaristů a ono už to tak pojede jako kdyby nějak samovolně samo, tak je naprosto mylná, protože ten, kdo vždycky potáhne tu obchodní síť, tak je manažer a to jste do budoucna vy. Pokud chcete zažít ty velké výsledky, dělat velký tým, vytvořit velký obrat, tak je potřeba prostě vystoupit ze své komfortní zóny. Petr Doležel. Přál bych vám, abyste takového člověka našli, který chce, protože všimněte si, co on tady, já vypíchnu pár věcí, které on rozběhl. Udělal to, že si začal natelefonovávat. I když mu to nešlo, tak se toho držel, protože si řekl, to je moje firma, já to rozběhnu. Udělal to, že začal dělat porady a ty směřoval k tomu právě, aby se tam pracoval. Nečekal, až poradu zorganizuje sponzor, prostě udělal to on, protože on je šéf firmy. Udělal to, že spustil obchodní akademii. Normální znamená to, co si nastavíme do hlavy. Pokud si nastavíme to, že normální je přivést 50 seminaristů, tak je to norma. Pokud si přivedete, že normální je přivést 200 seminaristů, ale já jsem si v ten moment uvědomil to, že ten systém umožňuje naprosto jiné věci. Ale přitom ten multilevel je tak jednoduchý, že stačí vzít člověka, posadit ho na seminář a ten systém si ho vybere sám. A když ten člověk bude chtít, on bude s váma velice rád pracovat. Váš čas je příliš drahý na to, abyste ho věnovali tomu, kdo nechce. Váš čas je potřeba věnovat tomu, kdo chce, protože ten potenciál není v těch 47, kteří nechtějí, ten potenciál je v těch 3. My jsme 270 000 rodin přivedli na základní seminář. Vyplatili jsme 11 miliard na provizích do těch rodin. V České republice, jenom v České republice, je 3 miliony rodin. To je 10krát víc, než jsme přivedli na základní seminář. To znamená, že tady leží 120 až 130 miliard na provizích. Já u toho chci být. Jenom je potřeba se postavit na tu pravou stranu kvadrantu, říct si, já jsem šéf. Já budu určovat tempo mojí firmy.